Představujeme vám paddleboard. Nafukovací nebo pevný plovák podobný surfu. Lehké, ale přesto odolné prkno s pádlem, které je doma na každém jezeře nebo řece. Paddleboard je originální dopravní prostředek. Navíc je skvělý pomocník při hubnutí, uvolnění bolavých zad a posilování celého těla. Paddleboardingem spálíte až o polovinu více kalorií než jízdou na kole. Objevte nový způsob, jak relaxovat a odbourávat stres. Užijte si léto naplno s přáteli i rodinou. Paddleboard je zábava úplně pro každého. Seznamte se s paddleboardem blíže na jedné z našich prodejen v Praze, Brně a Ostravě nebo na www.insportline.cz.